tady jsou asi dobrý stavitelé, když se podíváš na ten barák vzadu. Ale hlavně na té silnici obdivuju ty různý barvy. Ty vole. Má to i logo. To jsou trosky verze 2. Teď je furt kouká do asfaltu. Vůbec se nevšimlo, že zase vidíme trosky. Já vidím 3. Baba, pana a Peťa. Cestu čuju na trosky. Z téhle strany jsem ještě neviděl. Ještě ze spoda. Hele, a tamhle. Takhle se tady čekáme už hodinu. Nechceš se napít margotky? Mám takovou jednu Ty křeče. v kole. To je kost. V kostě nemůžeš mít křeč. Snažíš se zlomit to kolo, nebo? Peťo to dá. Se jenom, Na křeče. jsi jenom nadmutej.